Na začátku října vyhlásili ve Vyšším Brodě vítěze zahrádkářské a zahradnické soutěže. Ta si klade za cíl vyzdobit s pomocí obyvatel město tak, aby bylo krásné pro ně samotné i pro ty, kteří sem přijíždějí jako do prvního českého města za hranicemi. Pokud se kolem pohybuje parta dobrých lidí, myslím tě organizátorů, členů komise, ale i občanů, kteří jsou pro tuto věc zapálení, starají se o to, tak potom a mají smysl pro to krásno a pro oživení a celkovou krásnou výzdobu tohoto našeho městečka, tak je to pak radost a každý ten ročník se dá říct, že je lepší a krásnější. Letos prý bylo počasí příznivější než loni a pěstitelé květin měli lepší podmínky. Komise dokonce v tomto roce soutěž rozšířila. Jinak jsme teda letos přidali jednu kategorii navíc. To byla prakticky top zahrada, top květinová výzdoba, opravdu taková ta špička, což teda jsme si trošku zavařili, protože opravdu vybrat, aby nebylo pak zle, byl velice těžký úkol, ale nakonec jsme se shodli jako sedmičlenná porota, skutečně teda nezávisle na jednom vítězi a ten stojí určitě za zhlédnutí. Je to dole lokalita ulice 5. května, kousek od Bílého mlýna a je to dům, kde teda zkrátka celkové pojetí, jak okna, předzahrádka, všechno krásný. V kategorii Okno roku i tentokrát bral vítězství dům číslo 41 na náměstí, který prostě nepřehlédnete. Všechny rodiny na květinové výzdobě spolupracují a výsledek stojí za to. Jak na krásný balkon prozradila čerstvá držitelka ocenění. Pěstovala jsem begonie převislé, letos trošku zlobily, protože na jaře jim byla zima a v létě jim bylo horko, oni jsou hákliví, ale byly krásně zase muškáty. Takže obyčejný muškáty, to, co mývaly babičky dřív v oknech, tak těm se vydařilo. Pěstujete každý rok a to okno tradičně a balkon tradičně zdobíte? Každý rok, co jsme se sem přistěhovali, tak vlastně 20 let, každý rok. Jak vás to ocenění těší? Mám radost, protože my jsme v takové té odlehlé ulici, trošku tamhle, tak nějak na pěkném místě, klidným, a vlastně tolik lidí tam nepřijde a přesto jako mě tam našli, tak jsem docela ráda, že někdo si všimnul. Vyslechli jsme také zaručený recept na bohatě kvetoucí muškáty. I herec Gaben chodil sbírat hnůj na louku, kde se pásly kravičky. Takže to je spolehlivá rada na muškáty. Je, úplně tutová, bezvadná. Ve Vyšším Brodě zdobí své provozovny také podnikatelé. Tentokrát se prvenství dočkala prodejna zahradní techniky. To musí mít člověk tomu lásku k těm kytičkám, aby prostě to takhle vypadalo. No. Je to váš velký koníček? Je. Zdobíte tu provozovnu pokaždé takhle? Takhle, pokaždé. Skoro stejně každý rok. Takže nejoblíbenější vidím jsou fuchsie nějaké? No, je tam fuchsie, jsou tam lobelky, ty miluju úplně modrý. A ty převislý petunky, já nevím, jak se to jmenuje přesně, ale prostě se mi to tak líbí, no, jak to dělám. A mám ráda i ty jehličnany, takže do toho i vlastně ty jehličnany tam udržuju a hnojím. A jste poprvé oceněná, nebo už někdy něco bylo? Už asi po třetí, možná po čtvrtý, já to ani nepočítám. A to ocenění vždycky vrátíte zpátky do té výzdoby? Ano, to víte, že jo. To si teďko nechám a na jaře, až se budou kupovat rostlinky malý, tak si tomu přispěju ještě, ono to stojí podstatně víc penízek, že jo, ale to nevadí, je to hezký, vypadá to pěkně. V době dušiček míří na hřbitovy za svými zesnulými snad každý. Hroby zdobí věnce, květiny a množství svíček. Obyvatelé města mají možnost v této době sledovat i to, jak roste nová smuteční síň. Práce postupují podle plánovaného harmonogramu a stavba rychle nabývá své konečné podoby. Veškeré ty práce, které prováděli, tak i z těch prací, které jsme měli trošku obavy, z kanalizace, napojení na hlavní kanalizace, že se opravdu povedly tak, že žádná tahle práce nás nezdržela. V současné době právě probíhaly betonáže podlah v interiéru a v současné době se dělají obklady v technických místnostech.
letech a čekají nás ještě nějaké práce i venku, ale takové ty mokré práce všechny, na které jsme měli strach, že by mohl nás překvapit mráz, takže ty jsou hotové, takže víceméně bychom měli ukončit celou tu stavbu někdy v únoru. Po dobu výstavby smuteční síně se pohřby konají v areálu hřbitova. Probíhají na paloučku, ono se to opravdu dá, pokud je pěkné počasí. Pak když je počasí horší, tak bohužel nejbližší je Český Krumlov nebo Kaplice. Novou smuteční síň tady chtějí zprovoznit co nejdříve po dokončení. První obřady by se tady mohly uskutečnit ke konci prvního čtvrtletí roku 2020. Vyšebrodská knihovna si připomněla týden knihoven tím, že připravila svým čtenářům kulturní zážitek. Slavíme velký svátek knihovny první týden říjnu, takže i letos jsme toho využili a pozvali jsme naše čtenáře, nečtenáře na dnešní listování. Projekt Lukáše Hejlika, scénické čtení, úžasná věc. K pozvání aktérů listování vedl ještě jeden důvod. Letos je to 30 let od sametové revoluce, takže my jsme vybrali listování z knihy Mé dětství socialismu. Tahle knížka je vlastně reportáž vzpomínek různých autorů, kteří socialismus zažili. A ta kniha byla vydána k 25. výročí a Lukáš Hejlík se svými kolegy ji znovu oživili k 30. výročí. Do Vyššího Brodu zavítali Věra Holá a Jiří Ressler, aby divákům zprostředkovali návrat do doby jejich dětství či dospívání. Právě s tímhle představením jsou prý momentálně na roztrhání. Teď je vlastně obnovené turné s touto knihou po 5 letech a myslím si, že je to jako hodně žádané, protože se blíží 30. výročí, vlastně výročí sametové revoluce a tím pádem je dobré vlastně si tyto věci připomínat, proto vlastně teď je to žádané, máme zhruba, já nevím, 40-50 měst. Prý je to dneska dokonce dvoják. To je skoro každý den. Někdy bývá i troják, i čtverák. A jak vzpomínají na dobu socialismu sami herci? Já si pamatuju vlastně všechny ty věci, o kterých, nebo ty povídky, které my děláme, tak skoro všechny si pamatuju. Včetně nedostatku toaletního papíru, front, kdy jsme stáli i my děti, maminkám na hygienické potřeby a tak dále. Mami, je válka. Vezme mě do náruče a ukazuje mi tank na ulici. Bomba! Pokud chcete zavzpomínat na dobu před více než 30 lety, návštěva knihovny je rozhodně dobrá volba. Já myslím, že čtenáři určitě něco najdou jak v beletrii, tak v naučné literatuře a to už bude asi na jejich zájmu a gustu, co si vyberou. Na Opatské stezce ve Vyšším Brodě se v pátek 18. října chystala podívaná plná podivných bytostí, tajuplných zákoutí a nečekaných překvapení. Děti tady měly absolvovat stezku odvahy. Zde si můžete všimnout této umělé hlavy, která tedy bude vypadat velice strašidelně, hlavně tedy v doprovodu různých podivných zvuků. Tady máme pytel o dvoře Chutné, který na děti vlastně jako na laně jim pustíme do cesty, tak ne. Za doprovodu nějakých efektů zvukových teda samozřejmě. Takže to je jak nějaká letící noční můra třeba? Takový netopír třeba nějaký větší. Vyšebrodský větší netopír, ano. Na dalším stanovišti se chystali lesní duchové, kteří byli ovšem velmi neškodní a hodní v porovnání s následujícími divokými zombí. Chodíme pravidelně. A je to obměna toho loňského kostýmu? Jasně, každý rok něco jiného. Minulý rok to bylo ne, před dvěma upíry. A to není jen tak vyrobit takovéhle zuby, to vypadá poměrně pracně. Je to rychlý a já jako zubní technik mě to jde rychle. Jakmile se setmělo, vyrazil městem početný lampionový průvod. Nejtemnější úsek vedl areálem kláštera. První úlek čekal děti i dospělé už u Rožmberské brány.
Hned poté se už po skupinkách všichni vydali na stezku odvahy. Zapojilo se do toho asi 25-30 lidí, počínaje dobrovolníky z řad obyvatel, hasiči, žáci 9. třídy se připojili. A vůbec nevím, kolik máme stanovišť, protože se všichni rozprostřeli po Opatské stezce tak, že jsme to zapomněli spočítat. Nikdy ještě nebyly jatka, nebo pitevna, nebo jak to kdo nazve. To je hodně drsné, malé děti ale z toho budou ušetřeny, protože je to v uzavřeném stanu. A jinak jsou tady tradičně jeptišky, jak dobře vidíte, různé hroby, pohřebiště, upíři. Hrůzostrašné zážitky pak všichni mohli probrat u ohně, který připravili hasiči. Komu na strašidly poseté stezce vytrávilo, dostal příděl buřtů a pečiva. Zážitků měli dospělí i děti spoustu. Líbilo moc, no Zuzanka se bála, dcera naše, malej taky teda, že chce domů, že se bojí, ale dobrý, zvládli to. Jaké stanoviště na vás a na ně udělalo největší dojem? Asi ty jeptišky, to bylo taky hezký. A dole potom ta jeptiška, taky to bylo taky zajímavý. Chodíváte pravidelně s dětmi? Chodíváme. Jsem tady s vnučkou, moc se jí to líbí, chodíme každý rok. Ale ona už je jí 8, takže ona už se tolik nebojí, tak teď jí peču chleba. Má radši chleba než buřta. Koho jste dneska vzal sebou? Dceru, manželku, sestru, švagra, vlastně všechny. No mně se teda nejvíc líbily takový ty hřbitovy třeba teď tady na konci s těma, ty, ježiš, kostlivci. Takže nápadité. Nápadité, jo, určitě, bylo to hezký, bylo to hezký, bylo to hezčí než obvykle, no. Asociace turistických center České republiky letos poprvé vyhlásila Den infocenter. 24. října tak 180 infocenter po celé republice přiblížilo návštěvníkům svou práci, nabídlo drobné dárky nebo připravilo soutěže. Ve Vyšším Brodě dokonce uspořádali pro školáky besedu o tom, jak to v infocentru chodí. Děti se dozvěděly třeba i to, co je mystery shopping, jehož prostřednictvím jsou infocentra kontrolovaná. Ti lidé přijdou jako obyčejní turisté a zjišťují, co jim všechno řeknete a jak se k ním chováte. Protože pracovník infocentra nemůže se chovat nějak neurvale, nemůže přijít a nemůžete tam přijít říct dobrý den a ten člověk se k vám otočí zády, to vůbec ne. Řeč byla také o chování k turistům, jazykových znalostech nebo oceňování kvality infocenter. Znáte určitě pětihvězdičkové hodnocení hotelů, tak něco podobného existuje i u infocenter, ale to je teda třístupňové. Návštěv měli ve Vyšebrodském infocentru 24. října více než obvykle. Lákala nejen speciální akce, ale také nádherné podzimní počasí. Já jsem předvídala, že tady bude sluníčko. A je to pravda. No a co vás tady ještě v infocentru tedy překvapilo? V infocentru? No, překvapilo mě vůbec, že je den otevřených dveří infocenter a nikdy jsem tady jako nebyla, tak jsem říkala, tam se musíme dojít podívat. Tak jste mě překvapili, vy jak jste milí tady. Ještě mi řekněte, kam byste se tady chystala na výlet? Říkala jste, že to po tom Lipensku tady hodně jezdíte. No, byli jsme na Maria Rast taky před časem se podívat. Potom na stezce v korunách stromů, tam jsem byla asi 4x, na Vítkově kameni, tam je nádherný rozhled a měli jsme štěstí, protože jsme viděli Alpy. Turisté si odnášeli kromě map, brožur a balónků také inspiraci na další výlety k zajímavým místům v okolí Vyššího Brodu.